Vánoce. Gambringu, pojď. Jest, ty vole. No a... Vektorka to postřílí. Dokonalost. Tenhle domeček pak taky půjde do prdele, jo? Ono to má dveře ze všech stran? Ojojojojoj, to jsem zapomněl, jak tohle to UFO funguje vlastně. To jsem vlastně úplně zapomněl. No dobrá. Je to trošku na granát, no ale... Ale což. A opět řešíme bytovou a domovou krizi, koukám, je to tak, Kajzre. Nejde jinak. Ale ten ze dvou stran, dobře. Tak, gambringu teď jako si řeším. Jsi tady trošku na ráně, ale já myslím, že to zmakneš. Za tebou jde Tory. No, není to prdel už. A, já jsem si právě říkal, kde máme tu. Myšeli si tady, super. Tady někdo proglišnul, že jo? Přišlo, že tady někdo proglišnul, a nebo tady. Ah, boží voj schození, fandím vojákům v odpadkách, přesně, přesně. A PR oddělení, ať si připraví klasickou historku nutnosti sanitizace některých příbytků vzhledem k hygienické situaci, nebo o špatné statice, OK. Já jsem na misi, neměla jsem být v houbičkárně. No vy jste v houbičkárně a zároveň na misi jsem zjistil totiž, takže to je jako blbý, no. A pojedem tady s tím tankem sem. No tak ten je jako jasně tady, že jo. Tady stejně s tím už dál nic neuděláme. Takže... Já jsem se netrefil, ale dobrý. Já jsem tě tam slyšel, že jsi otevíral dveře. To byla tvoje chyba. Hodil jsi špatně na stealth, kámo, špatně na stealth. Tak jo. Já myslím poprvé, co máme tohleto UFO, že jo? Jakože, reálně. Ale... Jajajajajajaj. No, jsem se bál. Oni neumí střílet nad sebe totiž. Trefil se nebo ne? Trefil se nebo ne? Omdlel. Jo, to je jako, že to neudělá. Aha. Ne. O, tady další kamarád. Tak to jsme pěkně v prdeli. Holy shit. Potřebuju help. Aj. To dopadne. Jako...
Pardon, ale jak může vydržet 3 rány? Dobře. Vektorko, jdeš to fixnout. Tolik to taky nahod. Neudělám nic. XCOM logika F, jo, no, je to v tomhle tom trošku demence, ale tak, už já si zvykám. Bohužel. Bojím se teda, že jako standa je taky dead, no. Že si může kleknout. What? Standa to přežil? Tenhle alien taky není, tenhle muton taky nebyl nejostřejší tuška v penále. Střílili tam 2, tak já si tady zatím háčnu a budu chvíličku prokrastinovat. To UFO vypadá jako hromada lívanců na sobě a teď mám chuť na lívance, je to tak, no. Tímhle výtahem nejdete. No jo, no. Oh, tady jsou, ty vole, tady dveří jak sraček, dobrý. Tak ještě, Stando, ještě chvilku tady zůstaň. Tady se teď bude mu granátu maličko, ale... What? Oh! On je až tady! Dobrý den! Si pamatuju vlastně tohle z toho. Jsem úplně zapomněl. Lívance Sarajevo s javorovým silupem, no. Mimochodem na Letný je úplně skvělá věc, doporučuji, tam za prvý dobrý lívance, jo, proto jsem se na to vzpomněl. Je tam dobrá kavárna. Ona se jmenuje Tvaroh. A oni tam dělají, oni vám dají Tvaroh s medem, s oříškama. Ten Tvaroh je z nějaký jako fakt farmářský, prostě jako úžasnosti. A je to mana božská. Když jsem měl poprvé, tak jsem se málem jako rozbrečel jako orgiema chuťovejma, jestli mi rozumíte. Tak kdybyste někdy zavítali na Letnou, tak doporučuji Tvaroh. Ta kráva je vtipná. Já myslím, že ona si to nemyslí, že je vtipná, no. Je spíš kapibara. Ale přerostlá teda, kámo. Jestli tohle je kapibara... Živko, moře. Možkem má nahoře, no. Tak jo. Jdem to tady rychle prozkoumat. Tory, docela uběhneš. Potřebuji vědět, co je tady. Shit, to je ještě tady takhle debilně udělaný, jo, okej. Okay. Já tě teda bude ještě chviličku krej. Ale potřebuji se zasoustředit na to vyšší patro, no, to je podle mě takhle debilně udělaný, to je hustý. Michel, čau, už jsem našla naši boženu z farmy, co mám v backstorce unesli, hlavně mě nenech jít dolů, ať to nevidím. Dobře. Kde jsi? Ty jsi tady. No, ty půjdeš rovnou tady dovnitř a tam pak zemřeš, takže úplně buď v klidu. Já věděl. Tak. Vektorko. Mám o tebe strach. Dobrý. Vypadá ještě dobře. Metaliku, mám o tebe také strach. Ta kráva odpočívá. Dobře.
tanky prostě. Ty tanky. Dobré. Máme pro tebe jiný plán, Michelis. Underground RPG, radši bych si asi čupnul. Jsme cajk. Můžeme ven. Dobře. A! Jak se tady objevil? Nemůžeme ven. Nikdo nám to zablokoval. A je. Dobrý. O! Udělal jsem nám nový dveře. Tohle Gambrink je takovej jakoby neortodoxní. Bere to trošku po svém. Byl schovaný v krávě. Já mám velkou představivost, to nemůžeš dělat, kámo. Jsem si úplně představil, jak vylezla. Potichu, vole. Bacha, menhudusi, tady se nesmí kapitálkama. Nebo prošel nahoře dveřma a spadnul, no, ale tohle by neměl být vybuchlý, takže... Já teď nevím, jestli ten, co nás sestřelil, byl teda tenhle. A tady pro něm bude ještě jeden, ne? Někde nahoře. Si myslím... Ty vole. Co máš s těma dveřma? Alieni. Či takhle si těch dveří bojím. Na tebe jde dívat do dalšího patra. Jo, aha, že on šel takhle a jumpnul to. Jasně, to dává smysl, vole. Dík, Benihrusy. To dává smysl. Tady je Elerium 2. Dvě Elerium, jestli se nepletu. No, žádný nebude. Pojďme. Underground RPG, promiň, ale jsi jakoby bait. A Michelis to tady jenom... přefrčí, že tady podle mě byl nějaký ten sráč. Ne, ty vole! Ty to tady bouchne celý. Zkušeně, Gambrink, zkušeně. No tak to je dobrá zpráva toto. Už panikaři. To tam všechno demoluje, to je moje! To je moje. Cow of Troy. Sušeně. Gambrink se vyhnul dluhu, co by trápil i jeho vnoučata, přesně. Ale jako vofous to měl. Dobrý. Thank you.
Nepůjdu tam s ním jako s prvním. To jste se posrali. Ale dobrý, že jsme si tady udělali ty dveře, to jako gumbringu musím uznat trošku z toho, jako by potunil, takový tuning trošku toho ufa. Musím nechat. Tamhle. OK. Tak Michel, jestli ty vole, 17%, no. Nice. Trošku jsem se bál upřímně o Underground RPG, ale vypadá to, že cajk. Mrknem se radši, jestli tady ještě někdo je, já myslím, že ne. Pro jistotu ještě teda s Michelis pojedu trošku dopředu a dobrý. Nešlapej v těch emzácích, to pak má uklízet, pardon, pardon. No, kdo teď bude sepisovat všechny žaloby na zničený Ellerium, když právnické oddělení odletělo za etickou komisí na Floridu? Nevím, celý se nám to rozpadá pod rukama, uznávám. Tak. Tory. Be my guest. Dobrý. Já o ně fakt nechci přijít. Já vím, že jsem sráč, čete, ale... Prostě ne. Underground je zraněn na výplach armoru. Jo. Trošku jo. Myslím, že tady už to zvládnou. Už nic není snad. Underground RPG je v pohodě. Dal to. Rozkaz ze zhora zní jasně, no. Prostě jakoby lidi v lítajících zbrojích musí přežít. Takhle je to jednoduchý, čete. Ah! Chtělo by to hnědej armor, nebo aspoň spodní část, to je moudré. Archonilsi, to je velice moudré. 3 mrtví, ale myslím si, že jinak docela dost dobrý. Máme 2 Elleria, což je naprosto zásadní. To byl dobrý call ode mě. Gumbring umí lépe střílet. Vektorka lépe házet, nevím, co tam házela, ale šavly možná. Ďábelské bomby dodáme. A Colner, holy shit a Cektron, prosím pěkně, 3F-ka, je mi to líto. Nebyl z vás někdo na psíčku, že ne, Colnere? Že ne? Takové nadržování bude mít devastující efekt na morálku zbytku mužstva. Nebo naopak, je to posunek k tomu, že každý z nich si rainbowuje, může mít tu letající zbroj, stačí se jenom ukázat. Já nevím, mě zapomněl přidat, tak to je dobře. Dvakrát, ne, v třetí si to zasloužil. Dobré, takže to je Praha a v Praze nemáme, takže přesuneme z Brna do Prahy zase malinko bomb. Řekl bych, že tak přibližně 15. A z Prahy až přistaneme. Nice. Já nestíhám ty tanky vůbec jakoby deployovat, jak tak jako. Co jsem chtěl, co? Ellerium jsem chtěl poslat do Brna.
Máme hodně. Nebo hodně, docela dost, že paráda, stovku tam pošlu a vyrobím nějaký zbroje zase. Tak jo. Množí se dotazy, proč mají všechny armory 5 cm podpatky. Taková pičovina. Někomu 5 cm nestačí, nevím. Tak. Při výrobě zbrojí došlo k defektu a veškerá obuv neprošla tvrdou zkouškou kvality, která je úzkomu obvyklá. Došlo tedy k náhradě RP obuvi Princezna Marzu, která se dodává pouze z podpatky a semišovou kožešinkou. Je lepší, kámo, jsi skvělej. Jsem rád, že jsi tady zase zpátky s námi. Množí se dotazy, proč mají všechny armory 5 cm podpatky, vole, otvírák jak svin. Pecka. Nemám, ale chci mu. Ah, top, přesně. Hele, kombajn. Zase počkáme. Vyčkáme. A asi tam budeme v nosi muset jít. A má mě na svědomí. Proč, Starfishi? Ty podpatky ve skutečnosti slouží jako zásobníky na exkrementy. Jo, jo, to je, jo, jasně. To je to promyšlený samozřejmě. Umřel jsem smích, já právě taky, Starfishi, já taky. Čau, to je ufoni, zase bojete, jak to jde, sobičku, čau, čau, je to skvěle. Dneska na komunita zase extrémně vtipná, že já tady chcípám smích, tak doufám, že ti tady taky bude líbit. Tak jsem rozjel po dlouhých letech Faster Than Light, znovu dostal rage a smazal to stejně jako už po 10x. Takhle to já mám právě vždycky s tím Darkest Dungeonem, no. S Darkest Dungeonem, občas to mám i s Magicama. Nabízí se otázka, na co byly využity zbylé kožešinky. Vše je promyšlení, nic není náhoda, i kdyby byla, tak není. Slyšel jsem něco o 5 cm podpacích. Má to výhodu v boji? Ne, do toho se sere. Když se posereš, tak se to tam jako schovává. Do těch, jestli mi rozumíš. A já to tink, tink, tink po kovu, no. Kde to on hledá? Severní Afrika, OK. Takže tady někde bude báze, že jo? Mimochodem, čete. Což bych mohl, když nad tím tak přemýšlím, a by to teda docvaklo hodně rychle, to tady mohl začít tak nějak hledat. A díky zásobníkům není možná stát akce. Čvachtání bude slyšet při každém kroku, vidíš, to mě nenapadlo. Ne, já chci jako... Chci jako kolem něj. Nechal ho přistát, víš? Teď tam necháme brňáky, jo, jestli to přistane. Uvidíme, poměříte si PRčka pěkně, kdo to dá líp. Možná by se měli postavit základnu v Jihoafrické republice, čověče. Daj mu si, ale jako, už se mi nechce, ale měli bychom, viď? Musíme ocenit ty, kteří se v této společnosti plní problému zaměří zrovna na velikost podpatků. Žádný cracker místo kevlaru, Ostrava, co dovolenku je. Žádný nárok na dovolenou nebo lidský zacházení. Proč máme tak vysoký podpatky? Přesně tak. Já jsem představil jehly a vy myslíte, že to jsou 5 cm taktory. Já jsem taky představil jehly. Samozřejmě. Ne, základnu uvidíš, když ji hledáš. Sobíčku. Teď jsem to zjistil, když jsem to tady hrál, tak to teda minimálně mě fungovalo.
Nice. Brno, jedete. Let's go. Let's go, Brno. V noci snad to dáte. Jehla od podpadku se dá použít jako nová zbraň chytrý. To je pravda, vidíš. To mě nedocvaklo. Možná zvládneme. Možná zvládneme ve dne. Uvidíme. Ne, do prdele. Nice. Taky mu to ní, jo? OK, dobrý, jsem potřeboval vědět. Tak jdem na to, Brňáci. Sázky, kolik Brňáků zemře? Jestli tady mám moda, tak klíďo píďo, pojďme do toho. Já budu zatím s váma kecat a dám tam chviličku času, abyste mohli sázet. Takže jestli jsou tu modi, moji milovaní, tak bych to viděl na dva a více nebo dva méně. A uvidíme. Máme to nacvičený už z Prahy. Tak bychom to snad mohli zvládnout. Bez tak to nějaký lurkuje. No tak vidíš. Tak paradox úplnej. Kýbloven, jako to. Jak je velké to UFO? Blbouné, velké. To, co jsi viděl předtím. Úplně to stejný. A je tu i strasta, nice. Jinxy, sniper. Tak, máte to tam. Máte to tam, čepé vymilovaný. Takže můžete sázet typ Harvester, tuším, přesně tak, Kaisere. Kolik Brňáků zemře? Dva a méně, tři a více. Kombajn sklízí lidi, píše Luka Bazuka. Ne, my sklízíme kombajny, Luka Bazuko. Takže hlasujte. S blbouna uděláme healera asi. Jak to tak vidím, začnu používat víc granáty asi, no. Nejde hlasovat? Jak to? To je nějaký divný? Modi, co jste to udělali? Jak se vám to podařilo? Uzávěrka skončila. Cíle, jsou drsňáci. Byli jste pomalí, no prostě. Ještě asi tam dáme jeden. Kyblíček, hovínek dáme takhle, OK. Je to Brno, no, to je pravda. Luke Bazuko, moc krát děkuju za follow. Děkuju, vítej tady. Už jsi teda asi na nějak delší dobu, hádám, protože i teďkonc to mi neukázalo, že to je tvůj první chat, takže hádám, že budeš asi dlouhodobý lurker, že? V Metaliku, čau, vítám tě tady. Skončilo to dřív, než to začalo, to už tak většinu, to už se tak občas stává. Čím jsi starší, tak si to bude stávat častěji. Si musíš zvyknout. PR přináší inovaci. Náš tým se rozhodl založit speciální administrativní systém, který si již osvojil několik zemí. Je samozřejmě o katastr nemovitostí. A ne, nemovitostí, co již nejsou. Občané si nyní musí sami nahlásit zničenou nemovitost a zaplatit poplatek za demolici. Konec hlášení, nejlepší. A máte to tam znovu, čete. Znova. A už to funguje. Můžete hlasovat. Kolik Brňáků padne. Go for it. Brňák nechce žít, oni už v pekle jsou, ale ne, Brno úplně boží. Ale dělá se z něj skvěle prdel, to jako uznávám. Takže můžete hlasovat. Já to potom odkliknu samozřejmě, ale až za chviličku. Šamože umřou všichni? Neumřou. Jako ty Brňáci jsou dost často lepčejší než ty z Prahy.
Ale Austraváci mě nejvíc serou, no. Ty tam furt opravujou, ty vole, kávovar. Ale já přesunu záškodníka do Plzně. A to uvidíte, ty vole. To uvidíte, to budou všichni ožralí. Vždycky prostě jenom jakoby vezmeme ty lidi, půjdeme do první hospody, dej si čepovanou plzničku, 8 až 12 kousků, a potom z hospody čapnem, ty vole, a normálně vykropíme na ty alieny, ty budou čumět, ty budou tak čumět. Jak se u nás říká, Brno je jediný vtip, ve kterém se dá bydlet, přesně. Máte posledních pár sekund na možnost hlasování, tak se toho nebojte, milovaní moji. Koukám, že zase samozřejmě většina mi nevěří. Dobře, jak myslíte, no. Ale počkej, až to v tvý Ostravě konečně opraví a budeme si z toho dělat legraci, že na ty MZák lítáme kávovarem. Za A a za B, já se bojím, že to zase někde sestřelí ten kávovar a zase to budou opravovat 10 let, jo. Tak jo. Jdem na to. Hele, máme tank. Zdravím, jak dlouho. Kopce, to nemám rád. Ojda. Vlborku. Mohl bys to tady vypnout? Bude to trošku nebezpečný, ale ty to zvládneš. Jo, tohle frajer. No. To má přežil. Tak bobole. Tak do nohy. To byla achilová patička. Mutonová patička, já to věděl. A tohle hodíš ještě? Ty vole, to je multitasker, to je normálně novodobej streamer. Wow. V Ostravě mají opravář na tvrdý světlo, na opraváře komínu, jo. V Ostravě se z Dekyho speciální guláše stala jistá forma rituální pomůcky, všichni musí ochutnat. A jen ti, kdo přežijí, jsou hodně účastnice další mise, rekruti to nazvali zkouška traf. Jo. A jak to ten strom pěkně očesal? No jo. Jako, no. Jako z bočku trošku.